Zajímají o takové věci, tak jsem říkal, aha, tak já je budu vychovávat, uděláme, budeme, naučíme lásce. Ale já jsem se do toho dostal, tak jsem se seznámil s dalšími sběrateli. Vícou Fučí, já jsem byl korvetní kapitán, který velel útoku na Pearl Harbor, on křičel to, to nadhledal za tím. Máme fantastickou expedici, sám tam zahynul a z druhé strany na Arizoně, to byl proces na krátký stěna, jsou hrozně zajímavé parámy. Co se dělo ve Zlíně v roce 42, zápasy v řecko-římském stylu, tenisové koncerty, tak já tady propaguji Čecho-Američana, kde jsme zahynul a všichni ti spolubojovníci podávají svědectví, že to byl naprosto mimořádný člověk. Fuck.
působilo, pak působilo v Čechách, on je ze středních Čech. Ano, Vaníček je ze středních Čech. Přijel s obrněnou brigádou, pojel. Počkáme tam hospodu. Mám lohoty, tak to je ale trh.